Takže zdarec lidi, já vás zdravím u dalšího videa na kanále Again in Action a dneska, jak už asi podle názvu vidíte, to bude hodně speciální video, budem si dneska totiž povídat o mé cestě přes Šumavu, kterou jsem absolvoval v roce 2018 a tenkrát to byl fakt velký masakr, takže já už to nebudu okecávat a jdeme na to. Takže, abych to tak nějak zhrnul. 18. srpna 2018 jsem se vydal na túru po Šumavě, což je asi 125 km úchvatnou krajinou, plnou kopců a nečekaných dobrodružství. A po předchozí nedokončené cestě v roce 2017, kdy jsem skončil extrémně vyčerpaný už v Modravě, jsem teď měl jediný cíl. Jít znovu cestu od začátku a dojít do konce, ať se děje cokoliv. Takže jsem si zbalil všechny potřebné věci do svý malý krosny a jel 8 hodin vlakem až na místo, odkud jsem měl další den vyrazit. Hamry, Hojsova stráž. Tam jsem dorazil už celkem pozdě v noci, takže jsem přespal někde v lese u cesty a ráno jsem konečně mohl vyrazit směr Lipno. První den to byl fakt zážitek. Nohy mě začaly bolet už asi po 5 kilometrech, ale to k tomu prostě patří. Vydržet to a překonat sám sebe. Přece to nevzdám hned první den. Takže jsem totálně vyfluslej zdolal přes 1000 metrů nad mořem, pokořil 2 mega šílený kopce, na který ještě teď vzpomínám. Ono z té fotky to není moc poznat, ale když se podíváte pozorně, tak můžete vidět, jak se to šíleně táhne asi kilometr a to jsem snad ještě nebyl ani u konce. Ještě, že jsem si tenkrát mohl u Černýho jezera koupit ledňák na cestu. Pomohl. Fakt masakr. A ještě do tohoto nesnesitelný vedro, který mě pak doprovázelo další 4 dny. Jen krátce jsem se myhl v Železný Rudě na smažák a k večeru jsem se vláčel opět do kopce, po jehož zdolání jsem si dopřál asi hodinku relaxu na zdejším odpočívadle a pak už jsem mířil rovnou k prvnímu nouzovému nocovišti, Hůrka. Ušel jsem asi 27 km a byl jsem rád, že se můžu konečně natáhnout do spacáku. Den druhý. Tak, Šumava je prostě ráj kopců, ať chcete nebo ne. Stejně vás vždycky potkají. I když je pravda, že pro mě byly kopce lepší než některý z kopce, protože to dá fakt nohám záhul. No nic, dobelhal jsem se k Prášilskému jezeru, kde jsem tenkrát při prvním pokusu přejít Šumavu nocoval. Tohle místo je prostě famózní. Klidně bych tu i zůstal, ale musím jít dál. Překonat to šílený vedro a vyškrábat se na poledník, kde mě čeká další nouzové nocoviště. Na posilnění, abych tam vůbec někdy došel, srkám plechovku piva, která je ku podivu, i když mi daná z batohu, celkem studená. No, možná mi to jenom připadá tím vedrem. Na Hůrce jsem se seznámil s jednou dívkou, též s batohem na zádech, a dobře jsme si pokecali. A teď ji potkávám opět tady na poledníku, jaká to skvělá náhoda. Po dobře stráveném večeru a sledování západu slunce, ulehám přímo pod rozhlednou do spacáku a pozoruju oblohu. Ušel jsem asi jenom 16 km, ale i tak jsem pěkně sedřenej. Takže zítra Modrava. Den třetí. No, zkusím to tak nějak zhrnout. Ušel jsem asi 25 km, vypil 3 flašky vody, prošel Modravou, kde se minulý rok skončil a ještě k tomu jsem dvakrát zabloudil. To si říkám tramp, ale jsem živej. V Modravě jsem v místním pivovaru ochutnal pivo a teď si říkejte, co chcete, dal jsem si kynutý borůvkový knedlíky. Tak, můžeme jít dál. Je tu i nouzové nocoviště, ale proč se tu zdržovat, když je tu tolik turistů? Však je ještě dlouho do večera a měl bych stihnout dojít na další. Nohy už si pomalu zvykly na rychlejší tempo chůze. Zajímavý. Dneska mě čeká noc na krásnějším místě. Na Bučině, kde ulehám a pomalu šetřím síly na poslední 2 dny mého životního treku. Den čtvrtý. Dívám se na mapu a jsem už něco málo za polovinou. Tak to už bych snad mohl zvládnout, ne? Na Bučině jsem potkal dalšího trekaře, se kterým jsme si celkem rozuměli, ale on už brzy ráno vyrazil na cestu, kdežto já pospával ještě další 2 hodiny. No co, třeba ho ještě někde doženu. Procházel jsem opravdu zajímavou krajinou, která mě dost fascinovala. Kolikrát jsem se jen tak zastavil a rozlížel se kolem. Opravdu jsem byl v divočině. Procházel jsem opuštěným hřbitovem, kde hroby byly rozesety jen tak kolem na loukách, dávno zaniklým kostelem,
nebo jsem prostě narazil z ničeho nic na obrovský kříž a ruiny všude kolem jako v Indiana Jones, nebo bažinou, přes kterou vedla kilometr dlouhá dřevěná lávka, která se mohla kdykoliv zhroutit, no prostě Šumava se vším všudy. Tohle pro mě bylo pravý dobrodružství. Věděl jsem, že zítra už mě čeká nová pec u Lipna, což byl můj hlavní cíl. Každopádně, teď už jsem věděl, že to zvládnu. A přeci jenom jsem ještě před posledním nocovištěm dohnal svého parťáka, nebo teda alespoň někoho, s kým jsem si mohl popovídat, chápete? S ním jsem pak ušel dalších několik kilometrů až do Strážného, takže jsem zvládl asi 30 kilometrů, což byl v tomhle vedru fakt největší extrém. Ale dal jsem to. Den pátý, alias poslední den. To byl bezesporu nejextrémnější den ze všech. I když už se Lipno zdálo skoro za rohem, věděl jsem, že dneska musím zdolat třístoličník, což je 1300 metrů nad mořem. Tady jsme se s parťákem bohužel rozdělili, poněvadž mě ujišťoval, že to nejde poprvý a že takovej extrém, jako je třístoličník, už v životě nechce zažít. Takže jsem v tom sám, to přece musím zvládnout, nic už mě nezastaví. Ten den jsem překonal extrémní vedro, vyšplhal zcela vyčerpán na třístoličník, prošel hřebeny hory jako na pacifický hřebenovce, ještě se tam začal zvedat vítr a když vás tady nahoře potká bouře, není cesty zpět. A proto už jsem chtěl být co nejrychleji dole. První věc, která se mi vybavila při pohledu ze hřebene na vzdálený Lipno, byla scéna z filmu Útěk ze Sibiře, kdy poprvé spatřili Bajkal. Prostě nádhera. Přemýšlíme, jak tohleto video dobře zakončit. Prostě jsem z Hojsovy stráže došel na Lipno. 5 dní, 130 km v nohách a zážitek na celý život. Přešel jsem Šumavu a tím jsem si splnil svůj sen. A teď už vám chci jenom říct. Nebojte se výzev a kdykoliv budete chtít něco dokázat, ale budete se bát, že to nedokážete, prostě to udělejte, dokážete to. Díky moc všem, co mě podporovali a já už se teď těším na svůj další, zatím neznámý trek. Doufám, že se vám tohle video líbilo, dejte like, odběr, napište komentář a u dalšího videa se na vás budu opět těšit. Mějte se krásně a čau!